To byly časy, když naše morčátka byly malí, ťuťu, roztomilí. Na rozdíl od dneška. Stali se z nich naprostý zločinci, který porušují zákon, grafitujou, řvou v noci po ulicích sprostě. No, tak uvidíte sami. Tak pozdraví v***. Tak pozdravíš k***. To je jenom hračka. Nemyslím si. Tak co budem dneska dělat, ty? Pekelný smetku! No tak počkej, tak v tomhle mě teda nedoběhneš. Poslouchej, ty jeden. Šejdíři. Pavouku. Smrdutý oposume. Kořalečníku. Hej! Saláte. Netvore. Prokletý